Takže já vás vítám u dalšího let's play, je to vlastně už třetí let's play, který točím v řadě, což bude můj rekord. Začali jsme, jak vidíte, přesně tady, kde jsme minule skončili. A přečteme si deník. Blackwater Park, a building under siege. Dexter will be expecting my arrival. Jasně, jasně. If he is mad enough to take on the agency, would he also sacrifice Victoria to get back at me? I need to be careful. But one way or the other, this is where it ends. Cože? Tady to skončí, ne. Mě to tak baví tady ta hra. Jasně, jasně. Takže my hezky půjdeme. Vcházíme. Excuse me. Sorry, sir, ma'am. Blackwater is temporarily shut down. No one can enter and no one can leave. Excuse me, we live here. I understand, but there is a potential threat. What kind of threat? We're not sure, ma'am. Jasně. You gotta be kidding me. I don't believe Takže jsme tam. live here. I understand. Now you must understand. There is a potential threat here. So please. Ne, nevšímej si mě. To by bylo nebezpečný. Musíme vymyslet, jak dál. Já už možná vím něco, jsem vymyslel. Počkejte. Tady si odchytíme jedno z těch. My tady máme postranní vstupy, že? Že jo, Kurva. Co to je ta šestka? Můžu ho tím fláknout? Převléknout. No a teď jsme v prdeli. No nic, padáme rychle. Sorry kámo, neber si to osobně. A tady určitě budu mít někde zadní vchod. Tak, OK. Něco mi říká, že jsme našli zadní vchod. Musíme opravdu vyčistit všechny. Všechno musíme vyčistit nikam, kámo, nikam. Tak. Teď konečně už možná budeme mít klid. A chvilku si tady počekáme. Tak. Aktivujeme bodík. A jdeme dál. Tak, celý jsme to obešli, jak můžete vidět. Tak a co teď? Dostali jsme se sem. Tak si přečteme deník. Blackwater Park, a building under siege. Dexter will be expecting my arrival. Moment, to už jsme sem jako pronikli, to jsme měli jít sem, jo? Že by? No nic. Získej přístup do Dexterova bytu. No tak já ho získám, klidně to mi nedělá problém, ale jakou cenu to bude stát ostatní? Možná, že i život. To se dozvíme za chvíli. I výtah uzavřeli, to jsou... No, už jsem těch prostých slovíček stihl vypustit dost celkem. A sem nemůžeme taky. Kdo to vymýšlel tohle? Můžem, ne? Vedle, jo? Mám jít vedle, nebo co? Sem nemůžu do výtahu. No nic, prostě tady proběhnem. Teď jsme v nějaký jídelně, či co? Evidentně budeme potřebovat do patra. Takže najít schody. Tady jsou nějaké, skřínky nebo nějaký tady chlápek. Ale chlápek, takže to vypadá na schody, že budou tady někde blízko, jelikož jinak by tady nebyl chlápek. Tady je jídelna, či co?
teď jsem někam vniknul. Zase. Tady se můžeme prolíst. Asi uděláme takovou menší zkratku. Teď jsme na nějaký chodbě. A jsme zase v téhletý velké místnosti. Přepínač blokování systému. Stínový skener je na... Moment, to nějak nepobírám. Toto mám jako... Ne, to nemám. Rozstřílet? Ne. Ne, musíme najít alternativní přepínač, či co? Blackwater Park. Mám takový pocit, že už jsem ho našel. A tak kolem jsme něho vesele proběhli. Takže k němu hezky vesele poběžíme zpátky. Tady někde šroubovák, no vyjde. Moment. Tady byl nějaký cedro, ne? Nějaká 30 mm cívka mě ani tak neláká. Spíš potřebujeme zjistit, kde je ta místnost. Tady nějak byla. Šepem sem. Teď jsme vnikli, výborně. Tak veselé. Tady bude přepínač. Skvělá práce. Jsem hacker. OK. Výborně. Tak vypadá to, že jsme... My máme v té čepici díru, nebo co? Nevím. Úkol splněn. Přečtem si deník. Blackwater Park, a building under siege. Dexter will be expecting my arrival. Jo, to už jsme četli. Takže... Mr. Dexter, he shot out the camera in the elevator. Coming our way. Yes, sir, right. You know, they say wealth can be a great burden, but I'm willing to take it on, I'll tell you. Tady spí v pohodě, ta Victoria. Holy shit! Yes! That's a lot of fucking do-re-me right there, and that's ours! That's mine! Here, buy yourself some lipstick. God damn, that's a lot of money. Kup si rtěnku. Yeah. What? Fuck! Are you fucking kidding me? What does it take to kill this son of a bitch? I want him dead, right now. You kill him right now, you hear me? You think you can do that? No, of course you can't do that, because you're a bunch of fucking pussies. I have to do fucking everything around here. Easy, Jesus baby. fucking Christ. It's okay, baby. No, it's not okay. That bald fuck is coming to kick my Kdyby si ass. koupil Nokiu, tak se mu to jen tak Jesus, nerozbije. no, fuck. Layla's got what it takes to stop any man. Koule. You know, I think you might have something there. I'm counting on you. Come on, Angel. Let's go. I'm counting on you. I got this. To si o sobě nějak myslí. Cože? Tomu asi jaký hráblo? Spíš na testy psychiky.
No, ty ho zabili. It's just a sushi guy. Who ordered sushi? Miss Stockton did. Jesus, pick up the sushi and see Miss Stockton gets it. And don't touch anything in there. Jasan. Dostani Lejlu. Když si přečtem deník, bez deníku nemůže mít na Lejlu. Blackwater Park, a building under siege. Moment, střešní byt. Blackwater Park, a building under siege. Dexter. Nahoru někam jdeme. Na Římsu jsem říkal, tak si takhle hezky poplížíme, nebo co to děláme vlastně. Slezeme. A kde jsme teď? Teď jsme na schodech. Vypoznal každý a jsme ve střešním bytu Blakea Dextera. Tady jsou hned. Zatím jich vidím 5. OK. Tak to jsme měli celkem profesionálně. Tady všechny vystřílíme. Tady nahoře ještě jeden. Tak. Má přesnost, nezná hranic. A zase se schováme. Ale tentokrát už nás někdo uviděl. To je asi tady ten. Toho taky. Odpřesníme. No. OK, takže to bychom měli. A úplně krásně jsem na sebe hrdý. Fakt jako víceméně bez ztráty života. No by nebyl hrdý. Tak jdeme dál. Tady to nějak musíme oběhnout asi. Či co? Tady jsou další 2 chlápci. Nicméně nám to svítí, že máme jít tam. No. To by tady ovšem nebyly takovýhle hlídaný dveře. Bez použití instinktu. Cvik, to víte. A co my s tím? Že by nám něco poradil deník? Blackwater Park, a building under siege. Dexter will be expecting my arrival. I took. Tady jsou nějaký. Co když sem dojdem? Má tu pěknou sbírku, to jo. Ale nějak mě to neláká. Mě láká ten zadní východ ze střechy. Všem ten musíme nejprve najít, že? Tady jsou nějaké záhadné zatáčky. A to bude asi ono? Ne. Nebude to ono. Asi budeme muset zase sejít dolů. Tady se spavnuli další, nebo co? Ať mu nezůstane žádná. Moment, tady tudy taky nemůžeme. Ven taky nemůžeme. Ale přesto jsme blízko. Aha, už mi to došlo. Přístupová karta, to bude mít určitě nějaká z těch. Dej mi přístupovku. Že by to měla zase ta mrtvá, jak jsme ji zastřelili úplně na začátku.
máme najít přístupovou kartu. Ježíš Maria, zase tady budeme běhat. Mrtvoly už zmizely někam pryč. A nás to připravilo o přístupovou kartu snad, ne? No, ještě můžeme ty. Nahoru je někdo. Se ho můžeme zeptat, jestli má přístupovou kartu. Máš přístupovou kartu? Beru to jako ne. Zadní východ, zadní východ. Tady to by mohl být zadní východ. Přístupová karta. Přístupová karta. Deníku, máš přístupovou kartu nějak? Blackwater Park, a building under siege. Ve výtahu nás nic zajímavého nečeká. Už ho vyřadili i z provozu. No nic, zase jsme se tady zasekli. Zajímavá výzva pro mě. A tak aspoň se zase máte u další, jak už vždycky říkám svou oblíbenou větu, že se máte na co těšit, tak se máte na co těšit. A zatím čau a u dalšího let's play na hru Hitman Absolution.